poslední ty poslední 2 měsíce, kdy jsem jako fakt dost uvažoval nad tím, co chci a nechci v mém životě, tak jsem taky dost přemýšlel nad vztahem v mém životě. A došlo mi, že mě jako dost mrzí a štve to, jak to mezi mnou, Simou a Denisou skončilo. Mojí 2024 bingo card opravdu nebylo to, že mě moje 2 nejlepší a nejbližší kamarádky lívnou během toho, co jsem na léčení a odstřihnou mě od příjmu a pak budou kovat moji diagnózu, šitovat na mě všude po internetu, vlezou mi do bytu, kradnou mi věci a ještě mi projedou celý iPad. Každopádně chápu, že prostě Jo, tak to je pěkná hnusárna, no a tak Denisa, co si čekal? Očividně jako měli nějaké důvody k tomu se mnou prostě bavit. Myslím si, že jako během toho, co jsem byl na léčení, byla úplně volná doba a možná si mohli počkat a říct mi to osobně potom, až vylezu, ale jako to už je jedno, to prostě nezměním. Když to jako nebyla úplně vhodná chvíle, tak tomu asi měli své důvody. Ale tak Denisa nevidí, ježišmarja. Your roof is clear. Jo, Denisa tě odstříhne právě v ten moment, co si slabý What? kousek, ale nepřinášíš Your roof is clear. peníze, cvák, jo, nešou stáš s ní cvák. I'm doing zero clear. Great. Yep. Sorry, I'm doing bubble gum. Balloons. Bubblegum bitch? Prosinec, kalendář, No. kosmetický adventní. Vy co nevíte náhodou? Come on, it's a good one, come on, don't be like that. Jo, nevím, proč to nerozbaluje tento rok, ale my se vrhneme na to, jak to rozbaloval minulý rok. A uvidíme, Please tell me you don't know bubblegum bitch. Krabici zase. You'll have to think, so I'll see if I know it or not. Video z toho adventního kalendáře. Well, no, it's the one that goes like, Ale aspoň zmizela ta lick your čelena. lips, Hlasy pořád hasné, je to v pohodě, jo. fuck, I forgot the lyrics. I'm gonna be your bubblegum bitch, I'm gonna be your bubblegum bitch. Sweet text, latex, I'm the one to crave. Life gave me some lemon, so I made some lemonade. Soda pop, baby, here I come. Straight to number 1. You don't know it?